jako je, my jsme v Amsterdamu, my vás zdravíme. Tady jsou všude takovýhle kanály. Jo. Že jo, a tam je loď a my potom na ní taky budeme. A my teďka chodili a chodili jsme a chodili okolo a jedli jsme falafel, protože tenhle ten bulbundi mě nechce krmit nic jiného. Říká, že nemůžeme, tak musíme jíst jenom nějaký takový malý věc. To už je mu dost. Hoj. No. Tak ahoj. Je, my vás zdravíme. Je. Z Amsterdamu. Je.